tohle, teda, tak tohle je instruktážní video pro změnu, jak se obuvá bota. Připravil jsem si pro vás dvě boty, protože malo je to přece jenom lepší, když vidíte levou i pravou. Jsou tam i ponožky, to je taky potřeba ukázat, jenom stručně ukážu, že prostě na tom nic není. Stačí vzít takhle, srolujete vlastně ponožku, táhnete a vlastně takhle trošku se to potkalo tisková a to je ponožka. Já ještě zda rychle, vemu tu se druhou. Vždycky na nohu teda. A... Tak jsme tu po krátké přestávce reklamní zpět. My jsme se vrátili k našemu oblíbenému pořadu Jak se oblékat. Takže jsme u těch bot. Ponožky už, jak vidíte, mám natažený. Jestli jste pro ty, kteří neviděli před reklamou, já bych... No, tak si podíváte na repríze. Tu díru já radši neukazuju. Nejdřív teda si obuju červenou, tedy pravou botu. Je to jednoduchý, můžete si jít do ruky spíš, ono je to, takhle ji chytíte za jazyk a za zadní část takhle horní a pomalu sunujete, můžete i rychle, ale já to ukazuju pomalu, sunujete, je to lehce celkem, do útra boty, není to, potom uchopíte, když už tam máte nohu pevně zakotvenou, vyzkoušíte ještě pata, špička, celá noha, jestli to funguje. Potom uchopíte levou a pravou šňůrku, oba dva konce současně a zatáhnete. To je hodně důležité. Pozor, nepřetrhněte kaničky. Potom, teďko teprve přichází kámen, jo, úrazu. Přehodíte takto vlastně a teďko kličku. Dráček vyplouvá z jezera. A jedenku, já nevím, bych prostě takhle zrychleně ukážu pro ty, kteří vlastní video opětovným převíjením převinou zpět a můžou si pustit krok za krokem zpomaleně. Já tady nebudu ze sebe dělat to. Takhle jednoduše se to udělá. Všichni máte z nás ze školky a je to bota. No a to je vlastně, to jsou ty boty. Já jsem zrychleně obou ještě jednou. Tak se loučím, příště si ukážeme, jak se oblíkají slipy.